Čus lidi, já jsem Energik a chtěl bych vám ukázat, co bych dělal, kdyby nastala apokalypsa. Tak já jdu na... Mě nějaká zkáza úplně uničila, já chci spát, ježiš. Neusnu si, vole. To je hrůza, já stávám. Nebo se může stát taky tady to, kdo ví. Jednička. Ne. Zesílíme to trošku. To. Nebo toto. Třeba. Tak tohle bude asi vše. Děkuju, že jste se koukli. Sdílejte, odebírejte, komentujte. A já to asi ukončím. Tak jo.